a fucking Karlo Vivary. Jeho trenér Štěpán David. 8 zápasů v MMA. Jeho podporou je celá jeho rodina. Honza David! ...24 let, Jetsangin Brno. Jeho trenér je Martin Karviňák. 3 zápasy v MMA, 1 v boxu. Hrál 6 let závodně rugby. Jeho vzor je Jirka Denisa Procházka. Jeho motto? Žer, nebo budeš sežrán. Kristián Zurňák! První street fight dnešního večera, váha do 70 kg. Vše už je připraveno na odstartování třetí akce Street Fighteru. Je to tedy podle pravidel IAF Street Fighter, tedy amatérské MMA. 3 kola po 3 minutách, ale ta 3 kola nejsou budovaná. A pakliže nedojde na ukončení na KO nebo submisi, tak přijde na řadu extra round 5-minutový, který už budován je. Pojďme tedy na to, Jan David v dresu. Kristián Zurňák okamžitě dostával ten zápas na zem, ale David se dokázal přetočit a už se dostal do plného mountu, přímo tam v rohu. To si myslím, že za chviličku rozhodčí posune nebo přesune do středu. Je to tak. To bylo to opravdu chviličku. A vidíme tam nějaký kat, nebo co to má Kristián s bokem? Honzovi Davidovi můžeme ještě doplnit to, že vlastně jeho trenérem je Alexi Chumájev, který tady vlastně bude zápasit. Je to tak, a to hned ve druhém zápase, mezi tím už pokračujeme na zemi. Kristián je v nepříjemné pozici. Že už by Honza David měl být zkušenější na zemi, takže myslím si, že z vítězky, který se momentálně nachází, si asi jen tak nenechá otočit. Ale nechme se překvapit, co udělá Kristián ze spoda. Zatím tedy žádné údery nepadají, protože Zurňákovi se dařilo se přibližovat na kontakt, ale teď už přicházejí ty údery. Ale pozor, tohle nebyl úplně špatný výlez. Znovu se tam Zurňák přetáčí, ale David na to velice dobře reaguje a opět se dostává do plného mountu a zasypává Zurňáka údery. Ten se stále ještě aktivně brání, snaží se vytočit a pozor, tady armbar. Zatím to ještě není úplně natažené, ale je konec. Znovu tady začínáme ukončení v prvním kole a tady v OC6 to začíná pořádně vřít. Neskutečný kotel dělají Honzovi fanoušci. Zurňák se snažil dostat z toho plného mountu, několikrát se vytočil, ale David na to byl velice dobře připravený a zareagoval na to armbarem. No, bylo vidět, že dvakrát vylezat stejnou cestou asi není u zemaře dobrá varianta, protože tam nechával tu ruku. Tady to můžeme vidět, že pokaždý tam nechával tu ruku, už teď tam mohl přijít, nebo už to už je ta situace. To už je ta situace. Výsledek prvního zápasu. První zápas, první kolo. Na armbar vítězí Honza David!